Zdravím vás, vážení příznivci do železnice a městské hromádné dopravy. Já jsem Dan a vítám vás u dalšího mluveného videa se zaměřením na řadu 809 pod přezdívkou Orchestrion. Tak se hezky posaďte a pojďme na to. Motorové vozy řady 809 vznikly v polovině 90. let minulého století úpravou motorových vozů řady 810, které provozují České dráhy. Nejednalo se o modernizaci v pravém slova smyslu. Jednalo se pouze o úpravu části vozu pro specifické odbavení cestujících. Konstrukce motorového vozu nebyla nijak upravena. Největší změnou bylo mírné posunutí příček oddělujících kabiny strojvedoucího od nástupního prostoru, díky čemuž obsluha vozidla získala o trošku více prostoru. Hlavní úpravou, která souvisí s původním účelem těchto rekonstrukcí, bylo osazení okénka do těchto příček, aby strojvedoucí mohl sám prodávat nebo kontrolovat jízdní doklady. Dalšími změnami bylo dosazení informačního systému pro cestující společně se signalizací pro zastavení na zastávce na znamení, vozidlová radiostanice či nové zařízení kontroly bdělosti strojvedoucího. V roce 1997 byly do vozu dodatečně instalovány označovače jízdenek od firmy MIPOL. Úpravám na řadu 809 se České dráhy rozhodly v souvislosti s nehospodárným provozem na některých místních tratích, kde byla frekvence cestujících velmi slabá. Proto byly v roce 1994 ve Studénce upraveny tři vozy řady 810. Do roku 1996 je pak následovalo dalších 25 kusů, které byly poté nasazeny na dalších tratích. Upravené vozy byly původně stále označeny řadou 810. Přečíslování na řadu 809 s původními inventárními čísly se uskutečnilo 1. dubna 1996. Vozy řady 809 jsou deponovány ve Veselí nad Moravou, kde najdeme celkem 5 těchto vozů. Další dva jsou deponovány v Šumperku, přičemž největším provozovatelem těchto motorových vozů je středisko údržby a zároveň depo v Lounech, které má ve stavu 19 motorových vozů řady 809. Nasazovány jsou zejména na lokální tratě v okolí Kralup nad Vltavou a Loun. Tak jo, jsme na konci dnešního mluveného speciálu, doufám, že se vám líbil, pokud ano, budu rád, když tady zanecháte svůj palec nahoru, případně odběr a budu se na vás těšit u dalšího mluveného videa. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor a někdy příště, ahoj!